My jsme to pochopili. Aj fusy máš tak. So good. Jseš ready? Takže jo, jsem tady u počítače, váš oblíbený reakční pán, OK? Dlouho jsem nedělal žádný reakce, jo? Takže sorry, kdyby bylo lehký trošku lacking. A pokud chcete víc takových skvělých, úžasných a geniálních reakcí, tak mi tady na to video dejte třeba 5000 lajků, klasicky, jako vždycky, a těch reakcí zase bude spousta, protože reakce jsou to, co vy chcete. Jo, jsem tady s mým bojem termostatem, klasicky, jako vždycky. Dneska se společně podíváme na další výplod našeho boha, spasitele, v podstatě i chlebodárce Datla. Máme s jeho video s názvem Prank na Jenise, bouračka v autě. Neviděl jsem to ještě, jo? Vím, že už to je venku docela dlouho a že jsem dost jako pozadu, ale hej, měl jsem lepší věci na práci, než sledovat Datla, co on vyrábí ve svém datlovém životě, se tomu tak dá říkat. To jsem jako pochopil z toho, co mi říkal Vláďa, který už to viděl. Tak je to další z very fake bullshitu, který Datel vyplodil na svém kanále. A vy se teda pohodlně usaďte, vyčulejte si cecíčky, dáme se do toho. Takže žum lidi, já vás vítám u novýho videa a dneska tady máme další prank, jo, a za mnou vidíte takhle benzinku a auta a někde tam je i moje auto. A přesně, jo, máš auto. Je takhle tady, s tím dnešním prankem budeme docela dost velkou spojitost. Jo, omlouvám se, pokud jsem nějak přepálený nebo to, ale to je takový prank, který jsem teď vymyslel narychlo a musím vám to teď vysvětlit, abych ho za chvíli mohl zrealizovat. Plnej základ všeho je ten. Já si spíš myslím, že to musíš vysvětlit, aby to mělo 10 minut, jo. Don't play us, jo, my jako z názvu pochopíme, o co ti jde. Bouračka v autě, nemusíš nám ten prank vysvětlit. Ach jo, buďte aspoň upřímný, když už to natahujete. Jdeme jakoby já a Jenis pracovně na Slovensko, protože já tam mám nějakou schůzku, hele, teď už zašlo sluníčko, tak máme trošku lepší obraz. Jedeme na Slovensko, máme tam prostě nějakou schůzku, kterou musíme vyřídit a jedeme tam jakoby spolu, aby jsme se otočili, protože ta cesta trvá nějakých 5-6 hodin, takže já řídím tam a Jenis řídí na zpátek, což znamená, že Jenis jakoby by se měl teď jakoby tou cestou tam vyspat. Chápete, prostě aby byl ready. Náhodou by se měl vyspat. Takže on je v takovém polospánku, že občas kecáme, občas spí. A zrovna v tuhle chvíli, když se půjdeme podívat k autu, potichu, nebo pojď. Sneaky snitch tam poslal, ne? By měl teď spát, protože jsem to šel natočit, že jo, když už jsem. Ahoj Honzo. Je, to je tak roztomilý, když spí. Mohl dělat jednu takovou věc. Takzvaně ho trošku drsnějc probudit. Lehce jsem se inspiroval prankem Volt Viral Brothers, který jsem viděl už hrozně, hrozně dávno. A je to takový ten prank, kterým jde jakoby o to, že on zastavil autem jakoby před železničním přejezdem a počkal, až pojede vlak, a ve chvíli, kdy vlastně ten vlak jel naproti ním, tak začal křičet a prostě tůrovat motor, aby to vypadalo, že do toho vlaku napálej. No, já jsem... No, já jsem si řekl, že tomu dám takovej lehčí update a udělám úplně to skoro stejný akorát s kamionem. Což znamená, že já prostě zaparkuju někde v protisměru, ale někde jako v protisměru u příkopu, chápete, prostě nebo na zastávce. A ve chvíli, kdy pojede prostě kamion naproti nám, tak já začnu... Jako já, kdybych netočil tuhle reakci, tak už to video dávno vypínám, jo? Po dvou minutách, kdy mě to fakt jako vnitřně hrozně unuďuje, že cítím, jak mi odumírají ty moje buňky v hlavě, na těle a fakt mě to sere. Ale hej, co já bych pro vás neudělal? Já to pak nějak vystříhám, aby to nereagoval se na 3 minuty, to je keca. Křičet a začnu křičet něco ve smyslu, že sakra, nestihl jsem ho předjet. Jo, takže tohle je dost reálný. My když Jenisem jedem, tak dost předjíždíme, nebo prostě... No ještě jako se pochlup, že jezdíš jak debil. Takže chápete, je to prostě dost reálný. Začal jsem předjíždět, naproti mě kamion, za chvíli do něj napálím, začnu křičet, Jenis se probudí a bude si myslet, že za chvíli bude mrtvej. Jo. Že bude za 5 minut u Teska. Já to nebudu dál odkecávat, já teď se jdu do auta, pojedu a čeká mě ještě třeba nějakých 300 kilometrů. Takže během průběhu té cesty se třeba on probudí, ale to mě jedno, on stejně znova nejspíš usne. Teda doufám, jestli neusne, tak tohle nevydám. A se divím, že to nevyhrotil, že mu hodil třeba Rohypnol do pití nebo něco takového. To je prostě příležitost, že Jenis bude spát a budu mít nějaký dobrý flek na zaparkování jako v tom protisměru, ne v protisměru jako na silnici, ale někde bokem. Tak to udělám, nastavím 2 kamery a Jenise pěkně vystraším, abych řekl. No nic, já už teď půjdu do auta, doufám, tyhle, teď by byl docela dost velký, protože tady bych šel do toho auta a Jenis by se mě zeptal, hele, proč tam chodil teď s tou kamerou a natáčel jsem, co se tam vysvětloval. Prostě nějak obkecalo, ale spí, dobrý. Já už teď jdu teda do auta, vy, jestli chcete víc takovýhle pranků a celkově, jestli chcete pranky, tak dejte like, zkuste tady dát
20 000 lajků do 20 hodin, jo, nedám do 24 hodin, ale do 20, takže všichni lajkujte. Podle mě to jenom zakecává, protože teď zapomněl, že den má 24 hodin a nejenom 20, vůbec bych se tomu nedivil. Já jsem zvědavý, jestli to dáme, věřím, že jo. Jak se na tomhle videu 100 000 lajků do 100 minut a milion komentářů, že něco tam napište třeba datel. Chci milion komentů, děkuju. A já jdu do auta a prostě my už se uvidíme až tu chvíli, až já budu mít nastavený kamery. Víte, co se bude dít. Tak jo lidi, jsme v další etapě, nebo v závěrečný v podstatě. Mám tady takhle auto, myslím, že to je brutálně dobře nachystaný. Já když jsem se teď koukal z toho pohledu, to uvidíte taky za chvíli, jakoby z pohledu, jak to jo, takhle podívejte, takhle tam jezdí auta. A prostě ve chvíli, že tam bude kamion před náma a já zařvu a zaturuji motor. Pokusil jsem se jakoby trošku žít do té situace, že bych prostě, tohle někdo udělal mě, jo, teď tady kamion, koukejte, teď v tuhle chvíli a začnu křičet. Byl bych mega posranej, že prostě budem, prostě v tu chvíli by mi projítnul celý život prostě před očima a čekal bych na tu ránu s tím kamionem, chápu? Genial. Je to teda tak půlhočka, od té doby jsem byl tý benzínce a jen je furt spí, furt stejně. Takhle, no, vidíte, prostě tam spí. Jak je připoutaný, to je dobře. Něco, začnu křičet jenom to asi jako pane bože, nebo něco prostě jenom, nebo... My jsme to pochopili, přestaň to vokecávat. 4 minuty už na to koukám. Dramatická hudba. To je, jdem na to. Aaaa, do píče! Proč je odpoutaný? On v tom jednom shotu byl jenis připoutaný, čím měl pás takhle přes půlpo. A teď není připoutaný. Hoši! To nevkejno! Ty vole! Na to jsem čekal 4 minuty. Co děláš, ty vole, proč natáčíš? Kde to jsem, ty vole? Ty vole. Kávo, čeho jsi zleknul, ty vole? Kávo, ty tě naproti nám nějaký. Ty seš debil. Vážně tam je zbrečí. Ty čeho jsem úplně klep, ty seš... Ty vole. Se schválně zkusím vidět, jestli byl fakt připoutaný, jo, protože když tady takhle jako projíždím, tak tady někde by měl být Jenis prostě připoutaný, jo, v jednom shotu byl připoutaný a tady byl odpoutaný, ale tak, hej. Třeba se ve spánku odpoutal. Já jsem měl jeli dva kamiony, tak to vypadalo hrozně real, jakoby, prostě jak tam byl jeden a hned druhej, tyva. Co natáčíš tady? Proč tady takhle stojíš proti směru, ty vole, když jsem si myslel, že vás narazíteš? Ty vole. Čuraj, holčičko. Projíknul tě kámo celý život před očima. Já jsem se nestačil ani probojit a už jsem ty vole myslel, že jsem... Kámo, rozdechni to. Výdech, nádech. Ty do... Ty vole. Jsem ti říkal, že pranky už točit nechci, ty vole. Ty zase děláš takový píčoviny, ty vole. Je prostě vtipnější, když to video. Přijdou ty Jenisové reakce prostě. Jenis, to vám budu povídat. Co mám nekon dělat, zavolal si taxíka, protože já s tebou už nejedu, ty vole. Uvidí se, jak stojíš, ty vole. Uber tam naspátky tágo. Já kamion, ty takhle stojíš na hovno, ty vole, skoro kopě, ty vole. Abyste viděli lidi, jo, tak stojím fakt dost jako od vozovky. Počkejte, já vám to ukážu. Jo, tady je tak metr a půl místa. Tak co kámo, jedem. Kamera, mě úplně buší srdce teďkon, ty vole, proč to branded. Dělá ty píčoviny, ty vole, je to úplná sračka. A tak proč jsi takhle, když to je taková sračka? Protože to je sračka, ty vole. Jako zkušil jsem se, protože to je sračka. Tak to udělám, vole, až pojedu. Ty vole, bav tam to. Ty vole, ať to přejede, ty vole. Ty vole, tak lidi, teď kdyby nás takhle tady srazilo auto, to byla prdel, no. Jsi ready? To byla prdel, no. Jsi v pohodě? Teď já tady, jo, kdyby nás teďkon srazilo auto, to by byla prdel. Datel 2017. Bomba. Hej, reklama! To byla prdel, no. Jseš ready už? Jseš v pohodě? To má to není prdel, mě fakt bolí ty konu bez srdce, ty vole, mě úplně... Mě si úplně klepali ruce, když se to stalo, ty vole. Ty vole, nedostaneš infarkt, že ne? To by bylo až moc, gone wrong. Luka! Ty píču, kámo, to by úplně buší jak svině. Ty vole. Jsi už sedný, ty vole. Tak se sedni a přijdu. Buď dobrý, kámo.
OK lidi, já myslím, že to vyšlo jasně. Nečekal, jako čekal jsem, že bude hodně vyděšený, ale že bude vyděšený až takhle, brutálně moc. Pište mi, jak se vám tohle líbilo, jestli chcete víc pranků, tak... To je už asi konec, jo. Zaplať pambu za ty dary, zaplať pambu za ty dary, že už to skončilo. Mé brain dead jsem z toho, chápete to? Já tam vidíte. Dal jsem kolik? 8 minut datla. Proto si zasloužím like a komentář, že jsem nejlepší prostě. Já nevím, jo, já už jakoby přesně tohle je ten reason, proč už ty reakce tak moc nedělám, protože to je hrozně náročný na moji hlavu. Hrozně mě to jako psychicky ničí, vnitřně mě to hrozně ničí, až jsem z toho kurva píči. Ty cenzuruju, protože family friendly, I like money too much. Co já vám tomu řekl? Prostě datel s dalším fakeovým prankem, jako v podstatě všechny pranky na YouTube jsou fake, jo, už nevěřte ničemu radši. Sralo mě to, jo, protože jsem na to musel koukat, to je asi jediný, co mi na tom vadí, jinak já už jsem to fakt s tím klukem vzdal, jo, já už ani nemám sílu nějak, jako bejt není nasranej nebo nějakým způsobem hejtovat, protože hej, dělám to rok přes rok, to dělám v kuse, z toho se nic nemění, furt je to stejně na ovno, furt to lidi sledujou a dokud to budou lidi sledovat, tak k čemu se nad tím jako rozčilovat. Takže jo, bude pro dnešní video úplně všechno. Pokud se vám líbilo, tak mu dejte tučnej like, jakože škrt. Kolik jsem to řekl? 100 000 lajků za 100 minut a milion komentářů na hned. Díky moc. Já se s váma loučím a uvidíme se zítra u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a šnit. Čus.